Náš sbor působí na gymnáziu v Brně už přes 50 let a je otevřený všem studentům, kteří vlastně mají zájem zpívat, které zpívání baví a které těší se setkávat a naplnit svůj volný čas nějakou hudbou. A sbor je smíšený, dokonce i čtyřhlasí, a schází se jednou týdně ve školních prostorách. Jeho těžištěm jeho práce, nebo to, k čemu směřujeme, je každoroční vánoční koncert v kostele blízko našeho gymnázia, ale jinak vystupujeme na akcích spojených zejména se školou, to znamená předávání maturitních vysvědčení, vítání prvních ročníků a podobně. Dnes s námi poprvé zpívá většina sboru. Většina sboru, která tady dnes vystoupí, tak ještě nikdy v životě nezažila žádné veřejné vystoupení, žádný koncert, protože už loni část zastihla vlastně koronová krize, vánoční koncert, těžiště naší práce nebyl. A tak to pro nás tady bude taková jako velká premiéra. Takže pojďme, úsměv. Workshop byl velmi příjemný, nesl se v takovém jako přátelském duchu, jako ostatně všechno, co se tady kolem nás odehrává, veškerá organizace, veškerá komunikace, jako velice příjemná a milá. Nicméně zpět k workshopu, ten byl, z toho jsme si odnesli několik dechových cvičení, která jsme neznali a která se dají dělat i v malých prostorách, což většinou člověk se potýká s tím, že se nemůže protáhnout tak, jak by potřeboval, a tady to naprosto splnilo veškerá očekávání. Say to all the worries goodbye, and say to all the worries goodbye.